Ahoj, vítám vás u dalšího videa a toto video je vánoční stromeček a je to malování akrylovými barvami, vodou ředitelnými. Takže dvě vrstvy jsem si dala bílého gel laku a setřela jsem výpotek po vytvrzení. A teď už jsem si nachystala akrylové barvičky a jdu kreslit stromeček. Já akrylové barvy používám takové ty klasické v těch tubičkách. Vždycky si je dám na nějakou podložku na něco, dám si vedle do skleničky vodu a maluji různě, míchám ty barvy, takže jakoby nepotřebuji jich ani moc, ale vždycky ten požadovaný odstín si namíchám. Takže já jsem si takhle udělala ten stromeček a teďka jsem si namíchala trochu černé a trochu zelené, aby ta zelená byla tmavější. A jdu vlastně ten stromeček trošičku vyladit. Dělám tam prostě, no tady toto, co vidíte. Prostě to tak lehce jako stínuju. A snažím se, aby ten stromeček vypadal trošičku jako reálně. Takže čím víc ty barvičky mícháte, můžete přidat víc vody, nebo naopak hustší barvu. Pak vám to udělá různý efekty, že jo. Teďka zase míchám pro změnu žlutou s tou zelenou, abych hodila takový jakoby světlejší odstín té zelené. Můžete používat i bílou, ale mně s tou žlutou se to trošičku víc líbí. Takže zase, teď zase jako dělám takový trošku zesvětlení v tom. Vidíte, že to vypadá docela dobře. No, takže vidíte, že se stromečkem jsem si trošičku pohrála a teď už beru žlutou akrylovku a jdu dělat hvězdičku. Pravda, mohla jsem ji udělat trošičku menší, ale tak to už si každý udělá, jak potřebuje. No, mi to asi menší ani úplně nešlo. Jsem byla ráda, že jsem tam udělala tohle. Takže hvězdička a potom jakoby nějaký, já nevím, jestli světýlka nebo baněčky do toho stromečku. To tam třeba můžete dělat, ale nemusíte, že jo, pokud se vám ten stromeček líbí jenom tak. To už je samozřejmě na každém, jak si to všechno dozdobí. Tak a tady už jsem si vzala červenou akrylovou barvu a dělám tam dáreček. Takže prvně jsem si to tak načrtla. Nejdřív takový ty obrysy a tak to si většinou kreslím trošičku víc zředěnou barvou, protože ty tahy mě jdou pak líp dělat. A když chci, aby ta barva byla intenzivnější, víc pigmentovaná, tak použiju tu barvu trošičku hustší. Zase tam udělám nějaké tečky, jakože ozdobičky, ať je to trošku pestřejší. No a teď jsem si vzala černou a jdu udělat jakože mašličku na tom dárečku, tak na tom asi jako nic není. No, ale já jsem to samozřejmě zkazila. Stačilo asi to udělat takhle, ale mně to přišlo jako kdyby to byla lékárnička, tak jsem tam chtěla udělat jako tu mašličku. No, tím jsem si to prostě celý pokazila, že? Takže ten balíček byl celý černý. No, nicméně nechala jsem to zaschnout a zase jsem vzala tu červenou, docela hustou, a překryla jsem to, a aby ten balíček jakoby vynikl a trošku jsem potlačila tu černou, takže nakonec to docela dobře dopadlo, no. Ale asi se nebudu pouštět do žádných experimentů, že jo. Tak, teď si míchám oranžovou barvu, takže to samozřejmě ze žluté a červené a vyplním tu hvězdičku tou oranžovou, ať je trošičku jakoby výraznější a plastičtější. Na to malování je potřeba mít fakt dobrý štětečky a potřebovala bych ještě užší. Já tady ty úzký mám asi 3, tak jsem přemýšlela, že možná pár těch štětinek vytrhám a udělám si z jednoho takový fakt precizní štětec, protože když chcete malovat nějaký detaily, tak ten štětec je fakt asi prostě to nejdůležitější, co může být. No a teď míchám hnědou, no, takže dávám červenou a žlutou, to je základ na hnědou barvu. Když ji chci mít trošičku tmavší, tak tam ťupnu trošičku černé. Takže si namíchám hnědou a udělám si kmen toho stromečku. Ten jenom tak jako lehce namaluju. On by tam teoreticky ani nemusel být, že jo, ale tak jako jsem si tak říkala, že ho namaluju. No a potom lehce bílou barvu a jenom tam udělám pár čáreček jako na takový vystínování, jakože aby tam byl jakože nějaký stín, aby to bylo taky zase takový plastičtější. No a je to hotovo, když už tam nechcete dělat nic jiného, nějaký hvězdičky další nebo tak, dáte top coat,
dáte do lampy. No a stromeček je hotov. To je všechno. Já si myslím, že akrylovými barvama je to docela jednoduchý. Chce to jenom nějakou inspiraci. Tak ať se vám daří. Já vám děkuju a zase zítra. Ahoj!